Ano, můžeš mít špatný den, ale já ti garantuju, že nemáš tak špatný den jako šáh Chorémské říše v roce 1219. Ahoj, já jsem Miky a tady v té sérii se pokoušíme zjistit, kdo v historii má to největší péro. Tentokrát musíme trošku víc do minulosti, konkrétně do roku 1218, za týpkem, který se jmenuje Čingis Chán. To jméno ti možná něco říká? Jakoby mělo by. Čingis Chánovi se zrovna opravdu daří, sjednotil mongolský kmeny, drtí nepřítele za nepřítelem a velmi rychle expanduje. Ale ten Filuta není jen tak ledajaký bojovníček. On má jen ten business mindset. 6 firem za 3 roky, type sheet. Takže co udělá? Podívá se a říká: ty jo, Chorémská říše, tak já tam pošlu karavanu plnou zboží, nějaký jedvábí a nějaký moje obchodníky. A to taky udělal. Mongolská karavana přijela do města Otrar, kde tehdejší guvernér Inalčuk řekl: já si to všechno vezmu a vás kuchnu. A to taky udělal. Když se to Čingis Chán dozvěděl, tak byl ještě docela v klídku. Okáčko, brada, tak já za váma pošlu 3 diplomaty a vyjednáme mír. Ti naběhli za tehdejším chorémským šáhem, který se jmenoval Ala ad-Din Muhammad II. Tohle možná bude ta nejtěžší věta, kterou jsem kdy řekl. A šáh povídá: OK? Tak já to teďka prostě celý úplně poseru. A to taky udělal. Jednomu z nich setnul hlavu, druhým 2 tu hlavu oholil a poslal je zpátky za Čingis Chánem. Řekněme, že Čingis Chán byl tak trošku... Byl to čurák, byl to fakt zlej člověk. Takže jeho reakce na to, že mu šák z jednoho kamaráda udělal bezhlavě smýšlejícího a z druhých 2 Daniela Landu, byla, řekněme, zajímavá. Během momentu zmobilizoval přes 200 000 vojáků. Rozdělil je do několika jednotek a zaútočil ze všech stran. Takticky, strategicky, smrtelně. Fejkoval ústupy, taktizoval ze zálohy. Kebulka. Systematicky srovnal se zemí každý důležitý město v říši. A on nebyl troškař, udělal minulý čas z desítek tisíců civilistů. Nechal si vyučený řemeslníky, aby si je jenom odvezl do Mongolska a vymakali pro ně. Obrovský města srovnaný se zemí. Odklonil řeky, aby se tam už nedolely ty města stavět znova. A přeživším řekl větu: jsem trest boží. Kdybyste nebyli hříšníky, Bůh by mě neseslal, abych vás potrestal. A tehdejší šáh zdrhnul a umřel osamělej, bez bohatství, bez říše, bez kamarádu na nějakým ostrově v Kaspickém moři. A Chorémská říše? Pryč. Jenom protože někdo nechtěl dělat běžnyš. Co? Měl Čingis Chán největší péro v historii? Lásku.